že tady už nám stojí jako autobus zpátky do Tirany. Mimochodem, pokud budete v Sarandě a budete chtít vyjet do jakýkoliv jiného města, tak tady to je v podstatě jako autobusový terminál, kdy vlastně tady koupíte jízdenky. Nás to stálo 15 euro na osobu do Tirany. Co jsem se ptal, tak zhruba jedna jízda trvá nějakých 4,5 až 5 hodin ze Sarandy do Tirany. Tady třeba modrý jsem slyšel, že jede do Girocastru. Tady vlastně vedle toho je park, ale víte, co já vám udělám? Já vám udělám jako vždy, vám pošlu do popisu videa a vám nasdílím mapu, kde se přesně tady to nachází. Tak už pomaličku vyjíždíme a už teď víme, že to bude hodně zlá cesta. Hodně zlá cesta. Plán znáš? Jo. Taxi a raport. Tak, jsme dorazili do Tirany. Tady pršelo očividně. Nicméně, cesta trvala od 9:30 a je kolik? 14:15. No, dlouhou dobu. Ale my jsme ještě stavili asi zhruba po 2 hodinách, co jsme vyjeli ze Sarandy, jak jsme stavili na takém odpočívadle, kde k tomu všemu vlastně byla restaurace, tam jsme měli nějaký 20 minut, takže je to fajn, že se můžete cestou nejen si odskočit, ale se tam i najíst, protože některý lidi tam objednávali i jídlo. No a my jako jdeme najít už ubytování na poslední noc a na poslední den tady v Tiraně. Prosto všude stejné ceny paliv. Diesel 232, benzín 192, Esteli. Já jsem si myslel, že v těch vesnicích to bylo levnější a nebylo. Bylo to úplně stejný v Sarandě, bylo to stejný ve vesnicích a je to stejný tady v hlavním městě. Mají prostě nějaké jednotné ceny a tak to je. Se ještě pro jistotu se můžu tamhle přesvědčit u té protější benzínky, ale ve finále všude bylo 192 a 232 a bylo to snad po celou dobu pobytu, jsem si všiml. Že se to ani nezměnilo. Ani jeden den. Co jsem nečekal. Jo? Tak máš do zítřejšího odletu co dělat teda. To jsem si sebou. Ty krásu. No, já jsem si sedl k jednímu stolu a... Tak jo. Já jsem přesně věděl, proč jsem mám objednat tu malou, no respektive tam není malá, tam je napsáno normální. Já jsem se jako normální, protože... Ale Kája si dal rodinnou pizzu. Tak, takom přestála druhá pizza, samozřejmě jeho oblíbená capriciosa. Za 400 leků, což je 83 korun a tady Kája měl za 600 leků 120 korun. Rodinnou pizzu, obrovskou. Má to i na zítra, do letadla. A je tady třetí. Salámová. Pikantní. Pizza špatná není. Vůbec ne, za ty peníze. Restaurace se jmenuje Pick Up. Ale čemu jsem nevěřil, že Kája to dá a on to dal. Pak jsem si myslel, že se to nechá zabalit v luku do letadla. On to dal. Ne? Ano. Teď jsme se o tom bavili, že třeba ta pizza je dost lehčí než u nás v Čechách. Že fakt já si u nás v Čechách si dám kulku a už koukám, kdo mi to bude zabalit. A to je úplně na pohodu. Se ve 3/4 jako... Tady ještě už vím, že prostě ty dva kousky dojedeme, úplně na pohodu.
ta příroda. Stromy. Je tady hezky. A to jsme ušli jenom nějakých 6 kiláků zatím. Od autobusu do terminálu. Takže asi po 3/4 hodině chůze jsme tady našli náš hotel Arila. To je před náma. Tak se nepodívat dovnitř, jak to tam vypadá. Takže 207, ale kudy? Já už natáču. Tak jo, ale tady to bude hnedka z první prostě video. To jsem ještě nikdy nedělal, když jsem si první ten pokoj prošel a až pak jsem... Ty vole, kde to vaše? Tady. Je, to budeme úplně kam do dohoda. To nevadí. Hostel, ne? Já už to slovenou tak nerozumím. Co je? Mají tam na fungovací lehátka místo hostel, ale... Je, zkus to otevřít. Jde mi na druhou stranu, ale... To přitáhni, ne, k sobě, nebo? A zkus to otevřít. Možná jsem zamkl, nebo možná ty... Budem činný. No, aha. Koulím, či to neotočit. OK. Na čtyřikrát to musíš otočit. Hele, my máme tři samostatné. Ty vole, nádhera. Nádhera. A jo. Tak ne, že budeš chrápat zase v noci, vole. Já si chci vyspat jednou taky půlnoc. Ty čo, to je malý na mě, kámo. Tak, co je na tebe dlouhý, to je to krátký, vole, stejný. No ne, tady to delší. Tak si leží tam, mě to je úplně jedno. Přijde, vyspíš se na to. A mě to je jedno, vole. Počkej, se potřebuji vyspat dneska, já si tam úplně nepoužitelný. Ty vole, ty dveře, to je jak má od trezoru, hele. Jo? Je tady... Co tady je všechno? Všechno a nic. No, sprcháč je o třídu vejš, než jsme měli doteď. Minimálně. O třídu vejš. Cože bylo? Ty pičo. No vidíš, tady se můžeš zavřít aspoň, nebude to cákat, když budeš na hajzlu. A jo? A kolik že to bylo? 38 euro za noc. 38 euro. No prostě 1000 korun to stálo, 1000 korun noc, jo, 1070 asi, ale tím, že jsem to platil přes Revolut, ten z vás, kdo nemá Revolut, tak doporučuji si udělat Revolut, když tak dám do linku odkaz. Protože se s tím strašně fajn cestuje s Revolutem. Když si platíte potom ten ještě ten měsíční plán, tak máte dokonce i výběry v cizině zdarma a plno různých výhod, jako je pojištění cestovní, máte úplně perfektní. A kdyby náhodou třeba letadlo mělo zpoždění, tak tam máte potom i nějaký ten business lunch zdarma. To k Revolutu. A jak on k pokoji zpátky. 38 euro, což teda jsem říkal nějakých 1000 korun za noc. Takovejhle. Ve finále jako malej krcálek. Zase tam jsme to měli trošku větší, ale to nevadí. Jsme tam na jednu noc. Ale je to stylový aspoň. Je to tak? Je to tak. Tyranská opera a náměstí Skanderberg. Já jsem někdy četl, kolik je přesně tady těch kostek nad tímto náměstí. A nebyl bych to já, kdybych to nezapomněl. Nicméně, tady za mnou je tady ten kulturní dům, který nebylo by to ono, kdyby to zase opět nebylo zakrytý lešením. Protože jsem chtěl ukázat vám tu mozaiku, která vlastně se skrývá za tím lešením. Ono to jde vidět, ale prostě jak to není originál, tak to není ono. Ah, škoda. Ale no, jsem si pořídil domů jako magnetku na lednici. Přesně tady ten vzor. Takže tak. Tuto je hlavní náměstí v Tiraně. Pojďme se ještě podívat na sochu, koně a na Skanderberga. Ona se k tomu váže nějaká zajímavost k tuté podlaze. Tady k tomu, k té dlažbě. Protože mám takový dojem, že každý ten kámen, ta barva představuje jednotlivý kraj v Albánii, odkud ty kameny pochází. Takže takhle krásně se můžete tady s těma pěknýma zadělanýma botama procházet po albánským náměstí. Jsem hotový, lidi. Za 5 hodin cesta, ty dvakrát usnete. Dá prostě jednoduše zabrat. Ozvlášť já, který mám skoro necelý 2 metry. Nevejdu se tam,
jako do každého jiného autobusu se prostě nevejdu. Takže... Je to pro mě vždycky záhul, tady cestování tím autobusem. Ale nebylo by to ono, to nevyzkoušet. Na druhou stranu si říkám, že to je docela fajn, že jakože ten autobus nebyl úplně tak hrozný, jak jsem možná z začátku očekával u albánského MHDčka. Bylo to docela fajn. Bylo to klimatizovaný, takže aspoň něco. Přestávka tam byla a teď mi jenom akorát přemýšlím na to, jak se tam dostal ten kluk nahoru. Asi možná z druhé strany. Co bychom děláme? Jsem se nemýl a jedná se o Skanderberga. Ano, přesně tak. George Castriota Skanderbeg. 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 OK. Je to tady krásný. Tam to žije docela. Když to vidím, tak bych se zase taky chodil modlit. No co, já vám to řeknu na rovinu. Zejména teda chlapi vy, jsou tady naprosto hezký holky. Je to tak? A strašně chodí do kostela, do mešit, co jsme si už všímali v Sarandě. A tady je zastávka. Přímá linka Tirana Habartov. Kačerov. Jsem tam to staví ještě v Kačerově. Ale to je zastávka na znamení. No, jasný. Asi tak nějak.